Kdo jsme? Co je vesmír? Kdo ho vytvořil a proč? Lidé používali náboženství k hledání odpovědí na tyto otázky odjakživa. Ale žádná nedokáže do všech podrobností vysvětlit existenci života. Jinými slovy, cokoliv, co nedokážeme vysvětlit, je boží dílo. Kdo ví, může to být pravda, protože kvantová fyzika naznačuje existenci někoho nebo něčeho, co záměrně vytvořilo vše, co můžeme vnímat. Věda zatím nedokázala prokázat, že náboženství je mylné. Nevíme, jestli Bůh existuje nebo ne. Ani to, jak vznikl život na Zemi. Spekulujeme a hledáme stopy, které by nás mohly nasměrovat tím správným směrem. I kdyby existovala vyšší bytost, která vše stvořila, je vysoce nepravděpodobné, že by to vypadalo tak, jak si my lidé představujeme. Za tím vším se skrývá strach z neznámého. Celá historie lidstva se zabývá objevováním nových skutečností, které zcela mění naše vnímání vesmíru. Podívejte se na vědecké teorie, které naznačují, že náš vesmír stvořila vyšší bytost. Jsou tedy důkazem, že věda i náboženství mohou mít pravdu. Za prvé, kosmické kódy. Teoretický fyzik Sylvester James Gates prohlásil, že základní prvky kvantové gravitace jsou uspořádány do vzorců, které jsou identické s Adinkra symboly. Tyto symboly jsou grafickým znázorněním supersymetrické algebry. Pokud je pravda, co tvrdí pan Gates, pak všechny rovnice, které vysvětlují zákonitosti vesmíru, nejsou nic jiného než samoopravující se počítačový kód. Podle této teorie je vesmír pouze počítačová simulace, něco jako videohra. Každá simulace má programátora, takže pokud má profesor Gates pravdu, znamená to, že všechna náboženství, která tvrdí, že stvořitelem všech věcí je vyšší bytost, mají pravdu. Myšlenka, že vesmír je simulace, si v posledních desetiletích získala popularitu, ale problém je v tom, že je trochu komplikované to dokázat, že je všechno simulace, když jste její součástí, stejně jako Matrix. Za druhé, realita existuje pouze tehdy, když se na ní díváme. Podle buddhismu je vědomí v podstatě ta jediná věc, která existuje. A my, jako lidé, bychom měli dojít k uvědomění, že všechno, co se na světě děje, je filtrováno a interpretováno přes naši mysl. Kdyby neexistovalo alespoň nějaké vědomí, které by jakékoliv dění pozorovalo a interpretovalo, neexistovalo by vůbec nic. Jak řekl Buddha, každý člověk si svými myšlenkami utváří vlastní svět. V pravém slova smyslu se pak setkáváme s architektem vlastní reality. Před několika lety tým výzkumníků prokázal, že částice nemají definitivní tvar nebo polohu, dokud nejsou pozorovány nebo měřeny. Kvantová mechanika ukazuje, že subatomární částice, z nichž je všechno složeno, mohou mít formu vlny nebo částice. Tato studie naznačila, že když se snažíme pozorovat elektronovou vlnu, částice ví, že ji sledujeme a zhroutí se zpět do konkrétní částice. Když se nedíváme
Elektron se nemusí rozhodovat. Může být částicí nebo vlnou. Znamená to, že se vše kolem nás mění pokaždé, když zavřeme oči, a vesmír se může měnit v závislosti na tom, kdo ho pozoruje. To ale nevíme. Ale zdá se, že buddhisté mohou mít pravdu, když říkají, že pokud by neexistoval žádný vnímající pozorovatel, neexistovalo by vůbec nic. Za třetí, teorie panspermie. Každá známá forma života se zdá být dokonalá. Původ života dosud není známý. Z tohoto důvodu existuje mnoho spekulací o tom, kde to všechno začalo. Většina teorií se snaží dokázat, že život přišel na Zemi z vesmíru. Podle všeho byl přenesen mikroorganismy, které v podobě spor putují vesmírem, a jakmile se dostanou do příznivých podmínek, uchytí se v nich a začnou se rozvíjet. Pozdní těžké bombardování nebo lunární kataklizma je doba, během které byla oblast vnitřních planet, včetně Země, bombardována velkými asteroidy. Někteří lidé si myslí, že život na Zemi přinesly tyto meteority. Vědci z NASA analyzovali meteority, které spadly na Zemi sice poměrně nedávno, ale jedná se o prastaré kameny, které zde jsou možná daleko déle než sluneční soustava. V kamenech byly zjištěny organické sloučeniny, které tvoří samotnou páteř molekul nukleových kyselin společných pro veškerý život, jak ho známe, DNA a RNA. Teorie panspermie je však těžké prokázat, protože bychom potřebovali nějaký důkaz o tom, že život existuje i jinde, v jakékoliv podobě nebo formě. Pro vědeckou komunitu je mnohem přijatelnější teorie, podle níž život začal v oceánech. Přesto existují lidé, kteří si myslí, že svět je sám o sobě důkazem, že ho stvořila vyšší bytost. Takže co si o tom všem myslíte? Jsme ve vesmíru sami? Byli jsme stvořeni vědomou vyšší bytostí? Nebo je vše jen náhoda? Tak a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak díky za like a u dalších videí naslyšenou.